Vítejte na kanále For Speedy Boss. Já mám tady dneska pro vás takový trošku jiný video, takový spontánní, vlogovací. Chtěla bych vám totiž dneska říct něco o tom, jak krmíme, co přidávám do žrádla a podobně. Prostě trošku odklopit pokličku a ukázat vám, jak to u nás doma chodí. Teď asi bude vypadat jako, že tohleto video je sponzorované Fitmanem, ale opravdu to tak není. Je to jenom náhoda, že zrovna mi dneska přišla krabice s granulkama od Fitmanu, které jsem objednávala. A tak jsem si řekla, že vám to natočím. Fitmanem totiž krmíme už přes 3 roky. A ještě jednou opakuju, že teda tohleto fakt není sponzorované, všechno jsem si zaplatila sama. Každopádně teda Fitmanem krmíme už 3 roky, vlastně to začalo celé tak, že jsme skoro 2 roky Brexinčina života, ne, já to si ty, jsme hledali vhodné granulky, protože Brexi měla pořád průjmy, nic jí nesedělo, zkoušeli jsme všechno možné, vždycky jsme nějakou dobu samozřejmě vytrvali, přecházeli jsme na nové granulky vždycky postupně, ale prostě nic se jako nelepšilo a fakt měla prostě pořád problémy. Vyzkoušeli jsme spousty i jako fakt hodně drahých značek, jakože svýho času měla prostě i granulky, které jsou úplně nejdražší na českém trhu a stejně to prostě nepomohlo. No a pak jsme někde náhodně dostali vzoreček právě Fitmanu Medium Performance, no a Brexi se potom mohla úplně utlouct. A já jsem si řekla, no tak uvidíme, co to jako udělá, a fakt jako prostě potom ten průjem neměla. Takže jsme koupili první balení a čekali jsme jako, co se stane. No a jí to za prvý strašně chutnalo, za druhý teda opravdu se jí výrazně vylepšila stolice, už toho neměla tolik, nebylo to prostě tekutý a celkově začala prostě být mnohem jako veselější a začne nám lidi chválit srst. Jakože předtím, když jsme se snažili chodit na výstavy, tak to bylo takový jako A najednou prostě fakt jako začala mít laskou srst. Já nevím, jestli je to v tomhle světle vidět, ale jo, docela se to jako laskne jenom takhle prostě. Fakt má prostě krásnou srst. Veď, no máš krásnou srst, no ty jsi krásná prostě. Ano, a normálně nepohladíme, takže tak. A prostě se celkově hrozně zlepšila. Takže krmíme pořád tímhletím. S tím, že ale do toho dáváme občas nějakou změnu, protože paradoxně prostě najednou jí ty změny nevadí. A nevadí ani prostě větší množství pamlsků a podobně, což jí dřív vadilo. Takže i to je prostě zajímavé, že si to opravdu to zažívání a trávení výrazným způsobem spravilo. Takže tímhletím teďkon krmíme Brexinku. Dávám do toho vždycky, nebo respektive střídám to s jinýma typama. Vždycky tak jako, aby prostě neměla úplně nudě. Tak pár měsíců krmím tímhle a pak to prostě překlopím na něco jiného z řady od Fitmanu. Třeba teď jsme tady měli tyhle ty polo vlhké, polo měkké, ale ty vždycky kupuju jenom po malém balíku, protože tím, jak jsou polo vlhké, tak si myslím, že je méně kouše a mám pocit, že se jí vždycky trošičku jakoby zhorší zoubky, že ve chvíli, kdy má tvrdší granulky a musí je rozkousávat, takže ten chrup je lepší, že si prostě i ten plak tím líp sundává a ta kvalita těch zubů je prostě lepší. A měli jsme taky předtím malým balením tyhle ty granulky, což je Fitmin Purity a myslím si, že to byly asi hovězí. Každopádně jsme koupili pro změnu tyhle ty zvěřinový. Ryba zvěřina. Ty má Brexinka moc ráda. Takže to budeme mít teď na změnu. No a když už takhle ukazuju tu krabici, tak taky jsme koupili tyhle ty. Ty jsou pro nás nový. Myslím si, že je má Fitmin relativně čerstvě. A mělo by to být jako kombinace hovězího a jehněčího. Takže si myslím, že by to mělo být fajn i třeba pro pejsky, který mají alergii na kuře. My teda takovýhle problém nemáme. Mysleli jsme si právě původně, že ano, ale ukázalo se, že ne. Takže my si to prostě vyzkoušíme, jestli nám to bude chutnat. No a pak tady mám ještě pro Dajmy, protože Dajmy taky krmíme Fitmanem. Taky jsme tam měli zase trošku jináčí problémy, protože ona má od narození a mají to vlastně i její sourozenci a tatínek, takové škroudlání v říšku. A taky prostě spousta granulek nedělala dobře. A paradoxně prostě jednou při návštěvě, kdy tady mamka s Dajmy byly, tak Dajminka prostě sežrala celou Brexinčinu misku těchto těch velkých granulek.
a nic se nestalo a bylo jí dobře. A tak jsme se rozhodli, že i u ní přejdeme teda na Fitmin a dali jsme jí teda ale verzi mini, protože je prostě malý pejsek. Ale i tak, občas mamka jako dává tyhle ty granule, aby právě víc kousala. Takže i ten malinkatý pejsek, který má zhruba 5 kilo, kouše tyhle ty medium granulky. No, ale jinak teda má tyhle ty, má menší balení, protože samozřejmě, jak je to menší pejsek, tak jí spousta těch granulek jako dlouho vydrží. A co potom děláme, když třeba jedeme někam na víkend nebo na nějaký tábor nebo něco, tak máme vždycky s sebou takhle ještě malý balení štěněčích granulek, protože ona jakmile má jako moc věmů, tak nějak jako problematičtěji žere, jakože nemá čas se nažrat, takže jí vždycky dáváme něco, co je jakoby o to výživnější, aby i když těch granulek se žere míň, tak aby prostě měla všechno, co potřebuje. Tak. Jsou to teda takhle velké granulky. Jsou takové jako příjemné, že nejsou jako úplně suchý, ale nejsou zase nějak extra mastný. Se tady rovnou dám takhle do mističky. Čau, jste granulky. Ty večeříš až večer, ale... To je vlastně další věc, že my teda krmíme Brexinku jenom jednou denně, večer. To prý, protože na to předtím nemá čas. A za druhý, protože v podstatě i ráno, i přes den, i večer různě trénujeme. A tím pádem jí dávám pamlsky, takže proto vlastně ráno nesnídá. Na druhou stranu Daimi má právě jakoby trošku problémy se žaludkem, takže, no co to máš? Jejda, ale to je nádhera. Máš novou mističku zase, viď? No jo. Tak dneska prý nebudeme čekat až na večeři. Večeře by byla až za pár hodin. A to už prosím pěkně za sebou máme trénink Noseworku, kde dostala celou konzervu masa. No, každopádně teda Daimi má problémy se žaludkem a tím pádem ji nechceme jakoby ty problémy vyvolávat tím, že by žrala jenom jednou denně. Takže ta dostává pěkně snídaňku a večeři. Brexinka teda žere jenom jednou denně. No jo, no ty to máš dobroučky. Jinak, jak jsem říkala, tak v zásadě prostě vždycky x měsíců krmíme jenom tímhletím. S tím, že když vidím, že už jí to třeba úplně moc nechutná, tak ji do toho přidávám lososový olej, který jinak mám pro dáju. A taky ho používám, když potřebuju, aby se mi Brexí napila ve chvíli, kdy nechce. Prostě kápnu pár kapek do vody. Když třeba prostě vím, že je horko a někam jdeme, nebo že prostě jdeme do auta nebo něco podobného a nechci, aby prostě byla dehydratovaná, tak jí prostě přidám pár kapek lososového oleje do vody. Ona tu vodu vypije. Nikdy se nepřežbrní, jako není to o tom, že jí nechám vypít prostě půl litr vody, ale prostě chci, aby se napila. Protože ona neví, co jí čeká, ale já to vím. A napředu chci, aby se napila. No a jinak, co teda ještě taky děláme, je, že dávám do misky takhle ten multivitamín. Tenhle je super, že to jsou takový takovýhle bombonky. Koukám, že takhle trošku jako pouštějí. A na pískům jako chutnají. Nevím, jestli si to vezme teda zrovna teď. Těsně vedle. Každopádně prostě je to fakt jako chutná, evidentně. Přiznám se, že jsem to jednou taky zkusila. Nechutnalo mi to. Ale prostě Brexí to evidentně jako chutná. Jeď, vezmiš si to? Ne, teďkom prostě je tak zaměstnaná jako mističku. Ale každopádně to tam za chvíli nezůstane. Takže tohle je za mě super. Dávám to prostě jako takovou podporu, protože jsme různě v terénu. Nechci, aby mi nastydla. Ve chvíli, kdy mi nastydne, tak chci, aby se rychle vykurírovala, takže prostě dávám takhle tenhle ten multivitamín. No. A ačkoliv teda Brexit váží skoro 15 kg teďkon, tak dávám prostě dva. No. Takže to je multivitamín. Pak teda, co dávám a co jste taky, ježkový zraky, no počkej. Co jste taky u mě už viděli, je ten plakov prášek na zoubky. Takže ten dávám.
ten má v sobě, aspoň teda doufám, že to nebudu říkat plpě, ale myslím si, že by měl být taky jako skalpou, jak to tak bývá u těch věcí. Já to tady nikde nevidím. Prexí, ty jsi hrozná lumpina. Jakože se napápla, teď chceš ještě pomazlit, jo? No, tak jasně. Tak, tak, pojď tady, pojď. No. Takhle, takhle mi tady, no, no, takhle mi tady se necháme pomazlinkovat. Takže, takže to dáváme. No a pak vždycky jednou za čas, většinou jakoby na letní sezónu, dělám kolagenovou kůru. Dávám Geloren. Ten jsem dávala kdysi, když byla Brexinka malinkatá, jako štěňátko, protože ono se říká jako nenechte pejska, aby vám skákal na gauč a z gauče, nenechte pejska, aby vám skákal ze schodu nebo prostě běhal ze schodu do schodu a podobně. Ale jako udržte takovýhle zvíře v klidu, aby se drželo jako při zemi. Jako ona byla schopná si skákat jen tak na místě, prostě nahoru dolů. A to prostě nešlo jí jako zastavit nebo prostě říct, hele, neměla by skákat, protože to je blbý pro tvoje klouby. Takže jsem se radila s veterinářem, co jako můžu dělat, a on mi právě doporučil Geloren, že to můžu dát prostě během toho vývoje. Já jsem se bála, jestli třeba když budu takhle ten kolagen dodávat externě, tak jestli třeba to tělo si na to nezvykne a nepřestane se ho vyrábět samo. Ale pan doktor mě jako ujistil, že když udělám prostě takhle kůru a pak to vynechám, takže to je jako úplně v pořádku. Takže od té doby i takhle děláme jako pravidelně kůru a doufám, že prostě dělám maximum pro to, aby mi Brexulka vydržela v kondici prostě co nejdýl. No. No a teď ještě vlastně takový důvod, jako proč krmím granulema a ne třeba barfem. Pro ty z vás, kdo třeba barf neznají, tak to je vlastně doma připravované žrádlo pro psy, které je vlastně syrové, takže se skládá ze syrových kousků masa, jsou v tom prostě různé vnitřnosti a podobně, dávají se tam vajíčka, dává se tam zelenina, dávají se tam nějaké sacharidy v podobě třeba rýže a podobně. Ten důvod, proč já to nedělám, je velmi prozaický. Za prvý, protože každou chvíli někam cestujeme a ten barf mi prostě na tohle to nepřijde úplně dobrý. Nepřijde mi to prostě úplně praktický, jako jak skladovat to maso a bude tam lednička a tohle tamto. A za druhý, když jsme zkoušeli dávat nějaké syrové věci, tak Brexinka měla průjem. Za třetí si nejsem úplně jistá jakoby tou kvalitou toho masa, který bych byla schopná sehnat, tak abych byla OK s tím, že se nezpracovává tepelně, protože samozřejmě, když já si ho uvařím, tak jsem s tím v pohodě, ale ve chvíli, kdybych to pejskovi měla dát syrový, tak bych se jako docela bála, co všechno prostě z toho může chytnout minimálně za nějaký červy a podobně, nějaké bakterie a tak. No a v neposlední řadě se musím přiznat, že nejsem schopná ohlídat jídelníček ani sama sobě. A stravuju se prostě všelijak podle toho, jak je zrovna čas, co se zrovna strčí do ruky a co zrovna kde jako najdu a co zrovna máme v ledničce a ve skříni. A nedovedu si představit, že bych fakt jako řešila, co přesně má žrát můj pes a jestli jsem mu dala přesný prostě množství sacharidů a jestli jsem prostě vokoušovala, že má dostatek proteinů a jestli má prostě tohle a tamto a co si počít ve chvíli, kdy on tu zeleninu z toho ale nežere, tak mu asi něco bude chybět a pak musím kupovat nějaký potravinový doplňky, abych to doplnila. Jako když se podívám na složení granulí, tak mě to prostě samo o sobě přijde strašně složitý na to, abych si troufla něco takového dělat. Jakože nedovedu si představit, jak bych jako nakupovala pro psa, když vidím, jak nakupuji pro sebe. Takže jako, abych měla doma jako tolikle věcí, jakože, jo? Prostě různý druhy masa, různou zeleninu, různý druhy sacharidů, prostě podobě rejže a tohodle a takovýhle rejže, prostě různý bylinky, vůbec jako v mém jídelníčku se tohle to nevyskytuje, takže prostě tohle jako pro mě jako je lepší dávat granule a mít jistotu, že někdo, kdo tomu opravdu rozumí, tak vybral prostě to složení tak, aby to bylo pro toho psa vhodný. A pak je pro mě klíčový to, že vidím, jak na tom Brexí prospívá. Že vidím, že nemá příliš odpadu, že prostě má pevný bobek, viď? To, což je taky zásadní, mimo jiné z toho důvodu, když to potom sbíráte, tak jako jestli jim sbírá pevný bobek. A když vidím, jako má krásnou srst a že je prostě zdravá a plná energie a vždycky na všech kontrolách na veterině prostě nás chválej, že je jako v suprovém stavu, v suprový kondici, tak si říkám, tak asi dobrý. A není důvod to měnit.
když to funguje. No a jinak jsem teda říkala, že Brexinka už má dneska za sebou trénink nose worku a dostala tam celou konzervu. Většinou používám tyhle ty malé konzervy. Tyhle ty jsou od Falka z adventního kalendáře, který je mimochodem skvělý na čichání, takže tam už jste u něho taky určitě viděli. Počkej, teď je to zavřený probuch. A nebo na ty tréninky takhle používám tyhle ty salámky. Meet and treats. Mají v různých velikostech, takže podle toho, kolik toho potřebuju, tak tolik toho mám. Jakože třeba ty menší jsou lepší prodáju. Takhle tyhle ty jsou úplně ideální jako na jeden trénink pro Brexy. Pak jsou ještě takový větší, takže když trénuju obě dvě najednou, tak používám ty větší. No a jinak na doma ještě mám vlastně takhle kapsičky od Fitminu. Ty mám hodně ráda, protože jsou fajn do všech takových těch plnících hraček a zejména na tu lízací podložku, protože se velmi dobře roztírají, mají docela dost šťávy, ale zároveň mají prostě i masíčko, stojí pár korun a brexy strašně chutnají, mají je v různých příchutích, ale prostě fakt jako tyhle jsou za mě hrozně, hrozně fajn a nemá po ně žádný průjem, protože zase my jsme zkoušeli prostě spousty různých konzerv od různých značek a i všechny takový ty možný holistický a podobně. A prostě po něj Brexy měla průjem. No a jako udělejte si to, že každý den máte prostě nějaký trénink a dáváte tam prostě nějaký maso a ten pes má pořád průjmy. Jako, tak to je takový... No, takže s tímhletím jsem strašně spokojená, že prostě potom ten průjem nemá. A když na to přijde, tak klidně prostě jí dám jako lízací podložku s tímhletím a pak jdeme ještě na trénink a tam dostane ještě tuhle konzervu a prostě ten průjem nemá. Neptejte se mě, jak je to možný, nevím, ale prostě je to tak. No a když někam jedeme a vím, že tam jako není možnost někde uchovávat prostě věci, aniž by byly v horku, tak sebou vozím, takhle mám to předaný v takovýhle dozičce. Tohle jsou mrazem sušený koblíšku, já vím, že to hrozně voní. Mrazem sušený kousky masa, respektive prostě takový masový medailonky, který zalijete horkou vodou, necháte to chvilku jakoby nasát, tím pádem i vychladne ta voda a pak vlastně z toho máte masovou konzervu, protože ono to voní jako maso, je to vlastně zase zpátky nacucený jako maso, takže to má tu hodnotu jako maso, čili prostě jsou to pamlsky vysoké hodnoty, ale zároveň prostě si to můžete vzít, kolik potřebujete, takže se nestává, že bych prostě někde nechala půlku rozdělaný konzervy nebo něco podobného, protože když to prostě nemám kam uskladnit, tak to nemám kam uskladnit. A já teda většinou sebou beru vannou konvici, protože prostě bez kafe ani ránu, takže prostě potřebuji vannou konvici. A tím pádem prostě mám i možnost si tohleto v klidu namočit do horké vody. Ale i kdybych sebou vannou konvici neměla, tak prostě vždycky, když někde jste, tak někde je nějaká kuchyně, restaurace, něco, kde prostě si o tu horkou vodu můžete říct. Nebo si prostě objednáte čaj místo toho, abyste si prostě řekli o samotnou vodu. A prostě tohle to můžete použít. Takže to je za mě takový tip, jako když potřebuji mít sebou maso, jako pamlsek vysoké hodnoty, ale zároveň prostě nemám, kde bych to skladovala, nebo se bojím, že by se mi to zkazilo. No. No a ještě taková poslední informace. Teď vidíte, že tady Brexin se trošku zbylo, protože přece prostě napápnutá měla celou konzervu a vlastně hodinu na to jsem tady nasypala granulky. Ale každopádně dávám jí přesně od oka, přesně od oka, no. No prostě mám takhle kelímek a už přesně vím, kolik tam těch granulek má být, aby to byla nějaká jako rozumná denní dávka tak, aby při tom množství pohybu, který ona má, aby mi ani netloustla, ani nehubla. Respektive při množství pohybu, který má, při množství pamlsků, který jí dávám, při množství všech prostě těch dobrot, který dostává za trénování, tak kolik jí můžu dávat, aby netloustla a ani nehubla, protože chci, aby měla prostě stabilní váhu. Samozřejmě plus minus nějaký deko, ano, přes zimu vždycky malilinka to přibereme, obě dvě, přes léto zase obě dvě, ne, přes léto Brexinka zhubne, já ne, takže takhle to máme, ale prostě plus minus se snažím, aby měla prostě tu váhu jako pořád stejnou, protože samozřejmě zase pro klouby to není dobrý, když se to často mění, už vůbec není dobrý, když má pejsek nadváhu a zase, aby všechno vevnitř fungovalo, jak má, veď, no, tak je potřeba, ty se nerada natáčíš prostě, ty se nerada natáčíš, no, já vím, to vždycky poznáš, že na tebe měří kamera, prostě ne, prostě nechceš to pracovat, já vím. Tak, no a teď nevím, co jsem říkala, co jsem to
řekla? Že aby všechno vevnitř fungovalo tak, jak má, tak si myslím, že není ani dobrý, aby byl pejsek prostě na spodní hraně normálu, respektive nějaký podvyživený. Takže tak. No a co se týče teda takhle té misky, tak takhle bych jí to nenechala. Vlastně krmím takovým způsobem, že večer ve chvíli, kdy my jdeme spát, tak dostane misku k nám do ložnice, protože tam je úplně v klidu. Už ví, že se nic dalšího dít nebude, protože když se jde do ložnice, tak prostě se jde do ložnice a spát. Takže tam ona si v klidu nažere a to, že už má dost, poznám podle toho, že se za náma přijde pomazlit. V tu chvíli já se s ní pomazlím, pak vstanu, zatímco se mazlí s manželem, tak jí tu misku odeberu, aby ji tam neměla pořád a dostane ji zase až druhý den. Takže takhle to u nás funguje. Nevidím důvod tu misku tam nechávat. Myslím si, že to není úplně dobrý. Nechci, jakoby, aby to vypadalo, že pejska týrám hlady, že si prostě jako nemůže dát žrádlo, když jako má hlad. Jakože ono většinou tu misku sežere celou a v tu chvíli tam vlastně zůstane prázdná miska. A když vidím, že mi přes den k té misce pořád chodí, no tak chápu, že má hlad. A může to být třeba tím, že opravdu jsme ten den zrovna žádný tréninky neměli a tudíž, že prostě žádný pomazky nedostala. Nebo jsme třeba byli někde běhat a ona má prostě hlad, protože spálila spoustu kalorií, tak v tu chvíli tam třeba malinko dám i přes den. Ale prostě to tam nenechávám jen tak volně k dispozici. Znám spoustu lidí, kteří nechávají takhle misku volně k dispozici a vlastně za prvý vůbec nemají přehled o tom, kolik ten pejsek sežral, protože vlastně pořád jenom dosejpají do nějaký misky, která nikdy není úplně prázdná. A za druhý, ten pejsek potom vůbec nemá režim v tom jídle. To znamená, já třeba jako nechci, aby se mi pejsek nažral předtím, než jdeme běhat. Ale když tu misku tam bude mít pořád, no tak se může nažrat kdykoliv, protože on neví, že s ním plánuje jít běhat. Takže to je za mě takový jakoby druhý. Za třetí si myslím, že je dobrý, když pejsek má celkově nějaký řád, kdy prostě ví, jako aha, tak teď se jde nažrat, to znamená, potom jdeme spinkat, až se probudíme, půjdeme na procházku. Jakože myslím si, že těm psům hodně pomáhá, když mají nějaký režim. A konec konců nám taky, protože pak nemusíme řešit, jako tyjo, a dostal ten pes nažrat, nedostal ten pes nažrat, nasypal mu už někdo jiný, nenasypal mu někdo jiný, kolik toho teda sežral, nebo nesežral. Myslím si, že prostě je to takhle lepší a tak to takhle děláme. No. Slyšela jsem i různý názory o tom, jakože by ten pes neměl mít pocit, že prostě má tu kořist k dispozici pořád, že prostě že je jako dobrý, když má nějaký kořistnický pult, že si prostě tu misku jako večer toho žrádla jako uloví a ví, že prostě si zase další večer znova musí tu misku ulovit, jinak nebude. A ano, to třeba jako dělám, že když prostě tam tu misku dám a ona se přijde rovnou pomazlit a ani na povel brxinko, máš tam mističku, se k té misce nejde, nebo prostě tam jde a sežere prostě dvě granule, tak ještě chvilku počkám a pak tu misku prostě seberu a řeknu si, OK, dneska nemá hlad, když dneska nebude žrát, jako určitě mi hlady neumře, určitě mi za ten jeden den prostě nezhubne, je možný, že prostě se mi těch pamlsků na tom tréninku dala víc, než jsem si myslela, takže prostě hlad nemá, je to v pohodě, nechám to bejt, dám misku pryč a dostane ji druhý den. A já to říkala, že multivitamíny zmizejí, tak už tady nejsou. Tak paráda. Kde se to stalo, nevím, ale už nejsou. Tak a pokud jste dokoukali a doposlouchali až sem, tak klobouk dolů, protože já jsem se hrozně rozkecala dneska, tak doufám, že se vám tohle video líbilo, dejte mi vědět, co říkáte i na takovouhle formu videa, jestli byste o tom měli třeba příště taky zájem, anebo jestli se mám radši vrátit ke standardním kratším videím. Díky moc za zhlédnutí a mějte se fajn.